Takže dobrý den, prosím pěkně, my jsme z Rádia City, to jste asi pochopili. My jsme vám přivezli snídaně sem k vám do vaší společnosti, a to z jednoho prostého důvodu, protože jste vyhráli, respektive vaše jedna kolegyně vyhrála, a teď ji tady nevidím, se někam zdejchla. My jsme hrozně rádi, že jsme mohli sem k vám přijet a udělat vám příjemné ráno, tak doufám, že se to stane, že budete mít příjemný start nového pracovního týdne a že na nás budete vzpomínat dobré. Tady ten pán, prosím pěkně, to je nějaký váš dvorní šašek, nebo... Je to tak nějak jako, že tvoříte, stmelujete kolektiv. Ano. Ne, ale jenom abych měla jasnost tím hlavním. Děkuju. Super. Takže to bychom měli, no a teď můžeme začít snídat. Takže já vám přeji dobrou chuť. Tak co je přichodit, ne? No, nevíš to, no. Takhle pro vás, hezký den. Majko, si budete dávat. Vážení přátelé, odstartovali jsme nový pracovní týden a poslední týden našich snídaní. To znamená, že máte poslední šanci se přihlásit a třeba eventuálně tento týden s Rádiem City posnídat. Stejně tak jako dnes s námi snídal tým společnosti ASKO, která sídlí ve Štěrboholech a zabývají se čím asi? Aha, ale je to jasný, to je nábytkem. Toto je prosím pěkně Lenka, která snídaně vyhrála pro 90 svých kolegů. Vy jste nám říkala ve vysílání, že lidi teď v tuto chvíli nejvíc kupují nebo se zajímají o zahradní nábytek. Tak za to nemůžu ani já, ani vy, ale to sluníčko, zaplať pánu za to, protože máme krásný počasí, takže ano. A vy máte sama zahradní nábytek? Mám. A máte ho od vás? Budete se divit, ale mám. Tak to je pořád. Stejně tak jako já poslouchám zásadně Radio City a žádnou jinou stanici. Vy máte nábytek z ASKA, je všechno naprosto v pořádku a myslím bezchybné. Generální ředitele by z nás měli velkou radost. Ano, země mají generální ředitele velkou radost. Věřte tomu, že ano. Takže já vám není děkuju. Doufám, že snídaně proběhly podle vašich představ, nebo minimálně, že jste byli spokojení. Určitě, děkujeme moc. My taky děkujeme a věříme, že až se přijdete do ASKA podívat na nějaký ten nábyteček, že přehumoříte očičko a škrtnete nuličku. Můžeme to zkusit. Jo, zkusíme to dobře, uvidíme, jaký bude výsledek. Ano. Tak jo, takže děkuju. No a vy se hlaste na www.radiosibice.cz.